Slavnostním nástupem všech karatistických týmů světa vešlo mistrovství světa v karate v Hradci Králové do druhé fáze. Dechberoucí defilé, ve kterém se představili karatisté z 50 zemí světa, sledovala zcela zaplněná hala hradecké ČPP arény. A teď už přivítejme pořadu domácí výpravu pořadu Česká republika. Vlajky, sportovní oblečení v národních barvách i řada pozdravů od organizátorů a partnerů mistrovství světa v karate okořenila celý ceremoniál. Dovolte mi, abych úvodem poděkoval všem, kteří se podíleli a zasloužili se na tom, že se v Hradci Králové tento šampionát koná. Zpestřením akce bylo i tradiční bubenické vystoupení. Ukázka manipulace klasickým japonským mečem pak v sále nenechala nikoho chladným. A pak už následoval pokus o zápis do Guinnessovy a České knihy rekordů v počtu lidí cvičících sestavu kata za mír. A nový český rekord v rámci šampionátu se skutečně povedl. A nový český rekord díky vám všem zní 1350.